живее ревизи и знову зарзавя веди, че мен не се изда. Поздравляем, я слышим за так себе место. Иди, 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 иди. Маржи, иди, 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 иди. Супер, Иса. Звучим в рекорд, спозволяем, что это все Иса. Иди, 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 иди. Posaďte se, zapněte si bezpečnostní pásy, budeme startovat. Zapněte si bezpečnostní. Vidi, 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 Vini, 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 co si si tempo, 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 tempo. Můjte se vozit ještě dá. Super podlečení za vás, jdeme. Posadte se, zapněte si bezpečnostní
passe do Já už jsem se budu s námi, tak budu si jistý, kdy budeme hoši máme, že budu si udělat s námi vlád na nás. Vidi, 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 že dá, co to jistý, slyšný, prima trakce. Jízda prima, 70 metrů, 10 000 km, 10 000 nová jízda. Natáčí Česká televize. Česká televize natáčí, ostravská. Teda Česká televize, studio Ostrava. Konec jízdy, nová jízda, budete se pozdravit, budeme čekat na vás. Konec jízdy.